Loňská sezóna na frenštátském zimním stadionu se moc nevydařila. Jeho provoz musel být kvůli technickým problémům přerušen. Letos to vypadá, že by se mohlo opět začít bruslit. My jsme se rozhodli vyměnit aspoň potrubí, tak abychom mohli v tuto sezónu zahájit provoz kluziště. Tak se i stalo, dneska tady stojíme, protože předáváme prostory areálu kluziště realizační firmy, která tu bude vlastně teď v budoucích asi 2-3 týdnech ukládat potrubí, tak abychom mohli co nejdříve zahájit provoz kluziště, jakmile to klimatické podmínky umožní. Aktuálně se jedná pouze o výměnu trubek. Do budoucna se počítá s vybetonováním plochy, tak aby se dala využívat celoročně. Tady pořád ještě čekáme na vyhodnocení žádosti o dotaci, která by to měla financovat, protože výměna trubek je cirka 1,5 milionu, ale rekonstrukce kluziště tak, aby bylo celoročně, je cirka někde kolem 12 až 15 milionů podle rozsahu. Bude to zejména pro tenis, nějaký fotbálek, budou to spíš takové ty volnočasové sporty, nebude to hřiště, které bude mít rozměry pro to, aby se tady konaly sportovní utkání dle nějakých pravidel, takže multifunkční volnočasové sportoviště. V okolí kluziště by mělo vzniknout také nové bilanční hřiště pro děti ve věku 10 až 15 let. Tak aby ten areál, když už jsou tady záchody, je tady vlastně veškeré potřebná infrastruktura pro to, aby to mohlo fungovat celoročně, tak ať se to využije co nejsmysluplněji. Za kluzištěm všichni víme, že je největší sídliční zastavba ve Frenštátě, tak abychom nemuseli zastavovat další prostory hřištěma nebo nějakýma sportovníma prvkama v sídlišti školská, tak bychom k tomu chtěli využít kluziště, které už existuje. Město se aktuálně s předchozím zhotovitelem chladící technologie na zimním stadionu soudí.